Co pak si přejete, slečno? Já prosím. Dobrý den. Počkejte, co pak je to? Co pak? Stalo se vám něco? Nic, prosím. Já přicházím od pana Fatery. A tak. Pan továrník mi tady, slečno, píše, že... A tak, vy jste přišla za slečnu Karhanovou, že ano? Ne, prosím, já jsem přišla sama. No ano, já vím, ale přišla jste bez slečny Karhanové, vy jste... Karhanová, prosím. Cože, vy, že jste Karhanová? Máte nějakou legitimaci? Mám tady osobní doklady, prosím. Je zde pan Patera. Že prosím. Nazdáreček, továrník. Vítám vás. Vy tu máte návštěvu, tak to já nebudu. No, vždyť přece slečnu znáte, ne? Já se opravdu nepamatuji. Ale slečnu Karhanovou znáte. No ovšem, jak pak by ne? Tak přece. Okamžik, prosím. Prosím. Pane Suchomel. Začte, prosím. Doproveďte tu dámu dolů. Prosím. A je to slečna Karhanova? Nesmíte se hněvat, slečna, ale také nějak divně už vidím. No jak pak bychom se neznali, vidíte, slečno. Ano, jak pak bychom... Tak to je... No, slečna Karhanová přece. Můžete jít. Prosím. Slečno, buďte tak laskavá, počkejte chvíli venku, ano? Prosím. Tak tohle je to nebezpečně hezké děvče, jak jste mi psal? To, že jsem psal? Ano, to jste psal a místo toho přišla taková komická figura. No, ona bývala moc hezká. Ale co chudák prodělala ty spalničky a trochu jí to pokroutilo, no to víte, taková nemoc člověku krásy nepřidá. Ale je šikovná a spolehlivá a to byste si mě moc zavázal, kdybyste jí přijal. No, vám to udělám kvůli, pane Patero, ale bude mi to dost zatěžko. Nějak mi továrna nejde, jak by měla.